Vyveštíme, uvidíme. Dobrý večer, já vás tady vítám. Já jsem Šulinda, vaše věštice. A dnes budeme věštit z koule. Doslova. A máme hovor do studia. Dobrý večer. Dobrý večer. Předpovídám, že jste ze Slovenska. O môj Bože, ako ste to vedela? Já jsem věštice Šulinda. Já vím všecko, jak vám mohu dneska pomoci. Potrebujem vyveštiť budúcnosť. Ach ano, bohové, už mi to vzdělili minulý týden. Poslouchám. No viete, s dcerou vyrábame radiátory a počítače chladené radiátorom. A babka robí procesory do počítačov. A chceme vyveštiť... Nechte mě, Šulindu, hádat. Chcete vědět budoucnost, mám pravdu. O môj Bože, ja som vedela, že sa na vás viem spoľahnúť. Takže já potřebuju jméno vaše. Jozefína. Můžu vám říkat Dodo, tak familiárně. Vy môžete všetko. Tak, jdeme na to. Koule, koule, řekni mi budoucnost Doda. Bude se dařit jeho, tedy její firmě. Vaše budoucnost míří vysoko, do nebe. Vidím hodně i málo peněz. Vidím dítě, Vy budete záchrankyně světa, vaše radiátory změní svět. Povedzte mi viac. O ne, koula se zavírá. Vaše budoucnost už není nahleditelná. A to jsem se bála, elektrika nezaplacená, produkční nervy, a Dodo, je mi to líto, už nemáme čas. Ježiš, ďakujem vám za všetko. Dodo, poď sem, horia počítače, teda radiátory. Děkujeme za sledování pořadu Věštění s Šulindou. Přeji vám kouzelný večír. Pokud chcete, abych vám věštila, napište do komentářů jméno a co chcete zjistit. Vyveštíme, uvidíme.